Najlepší a talentová show. Koľko máš vystúpení za sebou? Tak vystúpení asi dve som mal. Škoda, že je, škoda, že... Šliape naplno. Abych náhodou nedostala infarkt. Ježiši, kare, to jsem tak nechcela. Co bys udělala s tou výhrou? Tak koupil bych si asi cirkus. Já jenom chci říct, že to dítě se ztratilo, ale to je takový detail. Toto tu název ještě nebylo. Česko-Slovensko má talent. V neděli o 20:40 na Jojke.